Aleši, stejně nebo nějak zpátky? Nech se rozloší. Hraj! Hraj!
Dva! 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 Martine, Thank you.
Jsme na to hrdý, neblázní, že to nebude moderní. Ty skřipečky já si počím od Hanky, ona ho nosí. Napítání! Ivolaku! Nesej! Pojď! Takový retail. Odpočítej jim to o tréninku. Dobrá. Head!
Ček! Jo! Pojď za sebe! Luka! Šua! Ty vole!